Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN-103 se věnuje řešení lineárních rovnic zlomky. Příklad první. Řešte v oboru celých čísel rovnici. 7x minus 1 lomeno 2 plus 2x plus 3 lomeno 3 se rovná 6x plus 1 polovina. Nejdříve odstraníme v této rovnici zlomky. To znamená, celou ji vynásobíme nejmenším společným násobkem čísel 2 a 3. To znamená, celou rovnici vynásobíme číslem 6 a dostaneme 6 krát 7x minus 1 lomeno 2 plus 6 krát 2x plus 3 lomeno 3 rovná se 6 krát 6x plus 6 krát 1 polovina. 6 lomeno 2 je 3, 3 krát závorka 7x minus 1, 6 děleno 3 je 2, to znamená 2x výraz 2x plus 3 rovná se 6x 6x je 36x plus 6x 1 polovina je 3. Nyní zjednodušíme levou stranu rovnice tak, že závorky roznásobíme danými čísly. 3x 7x je 21x, 3x minus 1 je minus 3, 2x 2x je 4x, 2x 3 je 6, rovná se, pravou stranu rovnice opíšeme. 21x plus 4x je 25x, minus 3 plus 6 je 3, rovná se 36x plus 3. Nyní převedeme neznámou na levou stranu rovnice, to znamená, od obou stran rovnice odečteme 36x, čísla převedeme na stranu pravou, to znamená, od obou stran rovnice odečteme číslo 3. 25x minus 36x je minus 11x, 3 minus 3 je 0, rovná se 36x minus 36x je 0x, 3 minus 3 se rovná 0. Celou rovnici nyní vydělíme minus 11 a dostaneme řešení této rovnice x rovná se 0. Příklad druhý. Řešte v oboru reálných čísel rovnici. Zlomek 2x závorka x minus 4 lomeno 3 minus zlomek x minus 1 lomeno 2 rovná se 1 šestina krát závorka 7x minus 5 uzavřít závorku minus závorka x minus 3 uzavřít závorku. Nejdříve si v této rovnici odstraníme zlomky. To znamená, celou rovnici vynásobíme nejmenším společným násobkem čísel 3, 2 a 6. To znamená, celou rovnici vynásobíme číslem 6. Dostaneme 6x zlomek 2x výraz x minus 4 lomeno 3 minus 6x zlomek x minus 1 lomeno 2 rovná se 6x 1 šestina krát závorka 7x minus 5 uzavřít minus 6x závorka x minus 3. 6 děleno 3 je 2, 2x 2 je 4, to znamená dostaneme 4x výraz x minus 4. Minus 6 děleno 2 je minus 3, to znamená budeme mít minus 3x závorka x minus 1 rovná se. 6x 1 šestina je 1. To znamená, na pravé straně rovnice dostaneme 7x minus 5 a závorku roznásobíme minus 6. Minus 6x x je minus 6x, minus 6x minus 3 je plus 18. Na levé straně rovnice roznásobíme závorky. 4x x je 4x,
4x minus 4 je minus 16, minus 3x x je minus 3x, minus 3x minus 1 je plus 3, rovná se. Pravou stranu rovnice zjednodušíme, 7x minus 6x je x, minus 5 plus 18 je 13. Levou stranu rovnice zjednodušíme, 4x minus 3x je x, minus 16 plus 3 je minus 13. Rovná se, pravou stranu rovnice opíšeme. Nyní převedeme neznámou na levou stranu rovnice čísla na stranu pravou. Dostaneme x minus x je 0x, rovná se 13 plus 13 je 26. Dostali jsme rovnici 0x rovná se 26. Dosadíme-li za neznámou libovolné reálné číslo, dostaneme rovnost 0 rovná se 26. Tato rovnost neplatí, proto nemá zadaná rovnice žádné řešení. Příklad třetí. Řešte v oboru přirozených čísel rovnici x desetin plus zlomek 2x závorka x plus 1 lomeno 5 minus závorka x plus 2 lomeno 6 minus 1 uzavřít závorku rovná se x plus 1 lomeno 3 plus 11 patnáctin. Nejdříve v této rovnici odstraníme zlomky. To znamená, celou rovnici budeme násobit nejmenším společným násobkem čísel 10, 5, 6, 3 a 15. Tímto nejmenším společným násobkem je číslo 30, to znamená, každý člen rovnice tímto číslem vynásobíme. Dostaneme rovnici 30x x desetin plus 30x zlomek 2x výraz x plus 1 lomeno 5 minus 30x závorka zlomek x plus 2 lomeno 6 minus 1 uzavřít závorku rovná se 30x zlomek x plus 1 lomeno 3 plus 30x 11 patnáctin. Nyní zjednodušíme. 30 lomeno 10 je 3, krát x je 3x. 30 lomeno 5 je 6, 6 krát 2 je 12. Máme tedy 12x výraz x plus 1. Nyní závorku roznásobíme minus 30. Minus 30 děleno 6 je minus 5. Dostaneme tedy minus 5x výraz x plus 2. Minus 30x minus 1 je plus 30. Rovná se 30 lomeno 3 je 10, to znamená máme 10x závorka x plus 1 plus 30 lomeno 15 je 2, 2x 11 je 22. Levou i pravou stranu rovnice zjednodušíme tak, že roznásobíme závorky. 12x x je 12x, 12x 1 je 12, minus 5x x je minus 5x, minus 5x 2 je minus 10. Na pravé straně rovnice 10x x je 10x, 10x 1 je 10. Máme tedy rovnici 3x plus 12x plus 12 minus 5x minus 10 plus 30 rovná se 10x plus 10 plus 22. Nyní zjednodušíme levou i pravou stranu rovnice. Nejdříve sečteme výrazy z x. 3x plus 12x minus 5x je 10x. 12 minus 10 plus 30 je 32. Na pravé straně máme 10x a 10 plus 22 je 32. Nyní převedeme neznámou na levou stranu rovnice tak, že od obou stran rovnice odečteme 10x. Čísla převedeme na stranu pravou, to znamená od obou stran rovnice odečteme číslo 32. Máme rovnici 0x rovná se 0.
Jestliže dosadíme za x libovolné číslo, dostaneme platnou rovnost 0 rovná se 0. Protože jsme tuto rovnici měli řešit v oboru přirozených čísel, je kořenem této rovnice každé přirozené číslo.